Pojďme na start finále skifu mužů a ne jarního skulerského závodu wrestlera Ořovského. Ve startovní listině dvě shodná jména, jsou to slovenští bratři Matúš a Richard Vančo, ale Richard Vančo vesluje pod hlavičkou Slavie Praha, protože do tohoto klubu přestoupil letos, přišel do Prahy studovat na univerzitu. Hlavním favoritem je v dráze číslo 3 s číslem 17 Michal Ploce, který vyhrál už předchozí 2 ročníky a tu finálovou pětici ještě doplní Aleš Suský v dráze číslo 4 a Jiří Čáp v posledním dráze číslo 5. My se ještě určitě můžeme vrátit Václave slovem Kondrovi Sinkovi, o němž jsme nabídli divákům příspěvek. Co říkáš tomu jeho zlomenému obratlu a že se na to vlastně přišlo tak pozdě, jak to může ovlivnit, řekněme, jeho způsob veslování nebo psychiku, protože ty si na skifu strávil téměř celou svou dlouhou a bohatou kariéru, tak to určitě umíš posoudit. Tak samozřejmě vás žádná takováhle zpráva neudělá klidnější, naopak. Takže zaprvé dobře, že se na to přišlo, protože by to samozřejmě mohlo nějakým způsobem i ohrozit zdraví, nechci říct život Ondry. Je to určitě složitá záležitost, kterou samozřejmě už ti nejlepší lékaři řeší a já věřím tomu, že to Ondru nijak neomezí, jak v tom sportovním životě, tak hlavně v tom civilním, v tom soukromém a jenom mu přeju, ať se to všechno dá rychle dohromady a ať se mu letos daří tak, jak si sám přeje. On už potvrdil na světovém poháru v Lucernu, do něhož šel vlastně velmi brzy potom, co se vlastně zjistilo, že má už několik let zlomený obratel a tam vlastně absolvoval velmi vyrovnaný finálový závod, kdy vlastně podlehl Mahemu Drysdaleovi, svému hlavnímu konkurentovi v posledních letech až v závěru té 2kilometrové trati a to signalizuje, že má velice dobrou formu a on sám vždycky tvrdil, že v přípravě na olympijské hry vlastně absolvoval všechno, co si přece vzal, že nebyl ani nemocný, neměl žádné výrazné výpadky. Uvidíme, jak dopadne jeho dnešní souboj opět s Mahem Drysdalem na té slavné amsterdamské regatě, ale nejpodstatnější bude, v jaké formě a pohodě se představí Ondřej Sinek na olympijské regatě. Teď se pojďme věnovat jarnímu skulerskému závodu wrestlera Ořovského. Vždycky si tradičně povídáme o Michalu Plockovi, který letos jezdil na dvojskifu s Matyášem Klangem, bývalým letitým nepárovým veslařem a šlo jim to velice solidně a vlastně jenom pár desetin vteřiny je připravilo v dodatečné kvalifikaci o postup na olympijskou regatu do Ria, což by byla svým způsobem malá veslařská senzace. No, je to hrozná smůla, já jsem klukům samozřejmě strašně přál, aby jim to vyšlo a bylo vidět, že opravdu udělali všechno pro to, aby se jim ten sen olympijský splnil, bohužel prostě se nesplnil, byla to velikánská smůla, takový malý kousek a i díky tomu, že Olaf Tufte, který si vybojoval účast na skifu, se rozhodl, že pojede ještě na dvojskifu, nebo zkusí štěstí na dvojskifu, takže vlastně se tam objevila najednou úplně posádka nová, se kterou nikdo nepočítal a to bohužel klukům překazilo plány a takže to je mi líto. Teď se možná vrátím tady ke startu závodu wrestlera Ořovského, protože se mi zdálo, že Michal tam strašně zaspal na startu. Rozhlížel se na stranu a všichni odjeli, tak nevím proč. Co se Michalovi stalo, ale myslím si, že on by měl být favorit, ano, je to tak, zaspal. Měl by to být favorit a věřím tomu, že ho tady v cíli uvidíme jako prvního. Jenom připomínáme, že Michal Plocek je juniorský mistr světa, juniorský mistr Evropy a má zlatou medaili ze světového šampionátu do 23 let, všechno na skifu. A teď přesedlal do posádky s Matyášem Klangem. Je to v podstatě logický vývoj, protože pokud je vlastně
hlavní pozice na skifu mužů obsazená Ondřejem Sinkem, tak by neměl šanci Michal Plocek jezdit vrcholné závody. Ty budeš mít určitě informace o tom, jestli mají chuť pokračovat s Matyášem Klangem na dvojskifu. No tak teď je to tak, že vlastně Matyáš přesedl do párové čtyřky a připravují se na světový pohár v Poznani a na závody v Henley. A Michal Plocek usedl na skif, připravuje se také na světový pohár a do Henley a samozřejmě jeho další letošní cíl a vrchol je mistrovství světa do 23 let právě na skifu. Tady už vidíme, že Michal tu svoji ztrátu dohnal a že bohužel teda jeho soupeř Richard Vančo netrefil svoji bojku, tím pádem ho teď rozhodčí diskvalifikoval. My si to prohlédneme podle informace, kterou nám prozradil do sluchátek Charaileos Karadžos, režisér dnešního přímého přenosu. Jak se to přihodilo? Tak teď nevím, teď to možná byl Matúš Vančo, ale bohužel prostě tady si opravdu člověk musí dát velikánský pozor, musí se hodně dobře otočit, najít si tu barvu svojí bojky a tu oběť musí mít vlastně skifař po své pravé ruce. Ano, Matúš Vančo absolvuje podobný závod poprvé, takže nemá ještě dostatečné zkušenosti. Vidíte, že Michal Plocek přes to zaváhání na startu má už náskok za oceánského parníku, řečeno veslařskou hantýrkou a jede si suverénně pro vítězství očekávané v tomto jarním skulerském závodě Resslera Ořovského, který má největší tradici z těch všech, které se sdružily pod užívaným názvem Primátorek. První závod se jel v roce 1895. Tak tady už má Michal opravdu veliký náskok. On je to velký bojovník, velký závodník a samozřejmě tady chce ukázat to, že patří, nebo že je to druhý nejrychlejší skifař u nás v republice. Jeho obrovský sen je stát se skifařem, nahradit vlastně Ondru Sinka. On by ho, si myslím, nejradši porazil, ale bohužel zatím Ondra Sinek je ve výborné formě a samozřejmě Michal ho zatím neohrožuje a neohrozil, ale on svojí výkonností je na tom strašně moc dobře a je to zapálený závodník, zapálený veslař. Pro veslování by udělal všechno, jo. Je to prostě srdcem i duší veslař. Přitom je to úplně jiný somatotyp než Ondřej Sinek a ty. Vy jste obrovští chlapáci, dvoumetroví a to je bohužel jeho nevýhoda. By potřeboval pár kilo navíc a pak si myslím, že by ta jeho výkonnost ještě stoupla, ale bohužel to prostě nejde. On takhle narost a příroda ho takhle obdařila, ale na to právě, jak je vlastně hubenej, tak má neuvěřitelnou výkonnost a vůli. Tak třeba tu hmotu ještě s věkem nějakou nabere v posilovně. Ty si pamatuješ ze své dlouholeté kariéry nějakého skifaře, který měl podobnou figuru jako Michal Plocek? Tak já si vzpomínám na to, když se začínal jezdit světový pohár, který byl v té době pouze pro skifaře, pro skifařky, tak se ho zúčastňovali skifaři lehké váhy, kteří samozřejmě nedrželi lehkou váhu a tím pádem nemuseli mít těch svých 72,5 kg, ale třeba měli 80, což potom vlastně byli zhruba na tom stejně jako Michal Plocek a hodně často nás trápili a dokázali se dostat do finále. A když jim přálo počasí, to znamená, byl třeba lehký povítr, tak nás dokázali porážet. Takže Michal při troše sportovního štěstí si myslím, ještě má před sebou spousta skvělých výkonů. Ano,
V tuto chvíli potvrdil Michal Plocek, že v tomhle finále je právem považovaný za velkého favorita. Po třetí za sebou vyhrál jarní skulerský závod wrestlera Ořovského, závod, který ovládl mnohokrát Václav Chalupa, Ondřej Synek, zvítězil také výborný párový veslař David Jirka, který už pomalu vlastně ukončil aktivní kariéru, ale přesto zase uvidíme v elitní osmiveslici Dukly Praha. Vyhrál také Jiří Kejval, letitý šéf Českého veslařského svazu a momentálně předseda Českého olympijského výboru. Ten výčet vítězů je hodně pestrý a dlouhý. Tak teď to tady vidíme, tak tu dvojku netrefil Matuš, Vančo, to znamená dráha číslo 1. Ano, ten, který vlastně tady reprezentoval slovenské veslování, jeho bratr Richard, jak už o tom šla řeč, jel v barvách Slavie Praha, tehle ten finálový závod. A ne, tak teď... Tak jaký pak měl náskok Michal Plocek, to se dozvíme za chviličku, byl každopádně obrovský a úctyhodný. Už se budeme zaměřovat jenom na jedno jediné. Na velké finále 103. ročníku primátorem Super Čes. Na velké finále závodu 16,5 vteřiny před druhým Matušem Vančem, třetí Aleš Suský, čtvrtý Jiří Čáp. Richard Vančo byl bohužel diskvalifikovaný, ale Michal Plocek si užil jarní skulerský závod wrestlera Ořovského a uslyšíme od něj přímo osobně v rozhovoru s Tomášem Klementem, jaké to bylo na vodě. Michal Plocek zaváhal na startu. Michale, předpokládám, že to nebyl záměr. Co se tam přihodilo? Asi z těch dešťů je ta voda trošku výš a i to teče. A nejsem zvyklý v takovém proudu startovat a je těžké v tom dobře startovat a v každém závodě tady jsem se s tím docela bojoval. Tak jsem aj čekal, že na startu trošku budu ztrácet, ale pak jsem věděl, že to můžu ve zbytku závodu rozjet a lépe. Svou taktiku jste potom naplnil dokonale. No, tak trošku mi tam zlobil Slovák Vančo, ale bohužel projel špatnou bojku, takže objel, takže to bylo trošku, pak už vypadl z závodu a nejel, tak jsem s ním čekal boj, ale tak bylo dobrá. Udělal jsem si pak náskok, který jsem už držel a možná ji zvyšoval až do cíle. Michale, vy jste triumfoval v jarním skulerském závodu wrestlera Ořovského po třetí za sebou, to se jen tak tedy někomu nepodaří. Co říkáte téhle bilanci? Tak je to dobrý, ale dost tomu asi můžu vděčit a i tomu, že za poslední ty 3 ročníky tady ani nestartoval Ondra Synek. A vlastně jsem tady šel vždycky do toho jako favorit a třeba příští rok tady bude startovat a to už asi pro mě bude těžší, když tady bude sníh. Poslední otázka, jak bude vypadat vaše další účinkování ve dvojskifu? Tak ještě spolu letos odjedeme mistrovství České republiky a pak už se budu věnovat naplno skifu, i když občas spolu do skifa sedneme a doufám, že bychom mohli spolu pokračovat další olympijský cyklus a pokusit se o olympiádu v Tokiu společně na dvojskifu s Matesem Klangem. Michale, díky, ať se vám plány vydaří. Díky. Cítím to, je to jasné, 25. ještě dát, 25.